Vítejte u matematiky, děti. Dneska jsem si pro vás připravila několik příkladů a slovních úloh, tak jdeme na to, ať nestrácíme čas. Tak začneme těmito otočními kruhy, což je taková novinka, kterou jsem si pro vás připravila. A dneska si ji otestujeme. Tak, mám různé kruhy různých barev, které jsou otočné a my si můžeme nastavit libovolně příklady. Tak, já zatočím s kruhem žlutým, nastavím toto, na bílém kruhu nastavím toto a na modrém si dáme odčítáníčko. Tak. A vaším úkolem bude teďka vypočítat tyto příklady, které jsem vám právě teďka nastavila. Takže první je čítání písemné, komínkové, druhé na žlutém kruhu s tím smajlíkem je dělení, pak máme písemné dělení jednociferným číslem a poslední bude odčítání. Takže pojďte na to a za chvilinku se podíváme na výsledky, jo? Takže 3, 2, 1, teď. A už tady máme výsledky. Takže sčítání nám vyšlo 4362, dělení se zbytkem je 6, zbytek 1, 4, zbytek 4. Písemné dělení jednociferným číslem vyšlo 123, zbytek 4. No a odčítání nám vyšlo 338. Tak kdo pak to měl správně? Posouváme se dál na další úkol. Otevřete si učebnici na stránce 27 a najděte si cvičení 40. Zkuste se podívat na tyto příklady, zkuste je vypočítat a sledujte, jak se budou měnit výsledky. Ano, takže samostatně 3, 2, 1, teď. Tak, pojďme se podívat na výsledky. My jsme si říkali, že když máme příklady, kde máme různé kombinace matematických operací, to znamená třeba sčítání dohromady s násobením a ještě když tam jsou závorky, tak si musíme dát pozor na to, co má přednost. Tady v tomto případě má přednost závorka, tedy vypočítáme 7 plus 4, to je 11 a následně vynásobíme. Máme stejné příklady, hned tady vedle, stejná čísla, 7, 4 a 5. Akorát máme závorku někde jinde, takže teď musíme vynásobit nejprve 4 x 5, to je 20, a plus 7 je 27. Vidíte, že výsledky jsou pak úplně jiné. No a to samé je u dělení. 24 děleno 6, závorce jsou čísla, která mají přednost, výsledek jsou 4, děleno 2 jsou 2. Ta samá čísla, ale závorka je někde jinde, takže vydělíme závorku, výsledek je 3, no a 24 děleno 3 jsou 8. A to samé platí i v těch vedlejších příkladech. 40 méně 9 v závorce krát 2. V závorce nám vyšel výsledek 31, který když vynásobíme dvěmi, tak nám vyjde 62. Ta samá čísla, ale bez závorky, co má tedy přednost? Určitě násobení. Takže 9 krát 2 je 18, 40 méně 18 je 22. Vidíte, opět jsou výsledky jiné přesto, že máme stejné odčítání, stejné násobení, stejná čísla, ale závorka byla jinde. Tak a jdeme na poslední žlutý příklady. 48 děleno v závorce 3 krát 2. Vypočítáme nejprve závorku, to je 6, 48 děleno 6 je 8. Tentokrát se nám závorka posunula sem, takže 48 děleno 3 je 16. My jsme si to mohli rozdělit na 30 a 18. Je to tak? 30 děleno 3 je 10 plus 18 děleno 3 je 6. 10 plus 6 je 16. No a když jsme 16 vynásobili 2, vyšlo 32. Tak, jak jste se s tím popasovali? Určitě dobře. Tak jdeme dál. Představte si obývákovou stěnu. Toto je stěna, která měří 360 cm. Kolik by to bylo v metrech? My jsme si říkali, že jeden metr má kolik centimetrů? Kdo to ví, odpoví. Jeden metr má
Správně jste určitě řekli 100 cm. Takže 360 cm by bylo kolik metrů? Byly by to 3 metry a 60 cm. Tak, k té obývákové stěně, která měří 360 cm, jsme přidali knihovničku, která měří na šířku 120 cm a vedle té knihovny jsme postavili stůl, který měří 160 cm. A já se ptám, můžeme vedle stolu postavit malou skříňku, která je široká 1 metr? Ano nebo ne? Pojďte to vypočítat a odpovědět si na danou otázku. A za chvilinku si zkontrolujeme. 3, 2, 1, teď. Tak já jsem přistupovala k této úloze následovně. Od délky stěny jsem si odečítala jednotlivé délky nábytku. Takže jsem si odečetla knihovnu a stůl. A vyšlo mi, že mi zbývá 80 cm tady ten prostor. Skříňka je široká 1 metr a my jsme si řekli, že 1 metr je 100 cm. Vejde se mi teda sem do toho prostoru, v kterém mi zbývá 80 cm. Tato skříňka rozhodně nevejde. Takže odpověď je, že ne. Věřím, že vám to vyšlo stejně. Tak a pokračujeme. Pracujeme na stránce 28 a jdeme se podívat na cvičení 47. Pan Vaněk vyrobil za 6 pracovních dnů 432 součástek. Kolik součástek vyrobil za jeden den, když pracoval rovnoměrně? To je otázka pro vás. Co budeme dělat? Za 6 pracovních dnů vyrobil dohromady 432 součástek. Kolik vyrobil za jeden den? Co budeme dělat? Přemýšlejte. Budeme počet součástek dělit 6, tedy dny. Tak pojďme na to. Takže jsme dělili 432 součástek děleno 6 dnů. Odškrtli jsme si 43, 43 děleno 6. Nejbližší násobek 42 děleno 6 je 7. 7 krát 6 je 42 a do 43 nám zbývá 1. Přidali jsme si dvojku. 12 děleno 6 je krásně dělitelné, takže je to výsledek 2. 2 krát 6 je 12, zbytek je 0. No a výsledek je tedy 72. Vy jste si zajisté udělali ještě zkoušku, kde jste výsledek 72, zpátky vynásobili 6 a kdo počítal správně, tak se ubezpečil v tom, že mu vyšlo stejné číslo jako na začátku. Tak. Takže za jeden den vyrobil pan Vaněk 72 součástek. Gratuluju všem, kterým se to povedlo. No a je tady domácí úkol. Domácí úkol rovná se fotografie výsledků, které mi pošlete na moji mailovou adresu nebo na EduPage a budete pracovat na stránce 28 ve cvičení 48 a 51. A budu po vás chtít výpočet plus odpověď. Ať se vám daří, čtvrťáci. Pa, pa.